OK, takže já jsem Kuba, vítám vás u svého dalšího videa a dneska se podíváme na top 5 nejdivnějších zvířat, co opravdu existují. Jdeme na to. Součástí našich životů už několik let jsou zvířata. Některá jsou velká, některá jsou malá, některá jsou roztomilá, některá nejsou úplně tak roztomilá. Ale už jste si řekli, jestli jsou na světě nějaká zvířata, která vypadají zvláštně, nebo nejsou objevená? Ne, tak na tohle se v tomhletom videu těsně podíváme. Dneska se v tomhletom videu totiž podíváme na 5 zvířat, které vypadají fakt divně. A každý si u toho zvířete pokládá otázku, jak to, že takhle vypadá? Jdeme na to. Top 5 nejdivnějších zvířat. 5. místo, frček. Frček vyhlíží jako malý a hodně hubený klokánek, ale je to hlodavec, žije ve stepích a pouštích Mongolska a Číny, ve dne spí v norách a v noci vychází za potravou, hmyzem a různými semeny. V klidu hopkuje, v nebezpečí uhání dlouhými skopkami. 4. místo, rypoš lisí. Rypoš lisí, lisí savec, který žije jako sociální hmyz. Kolonii rypošů tvoří plodná královna a dělníci, kteří se nemohou rozmnožovat. Dlouhověký podzemní hlodavec z Afriky, který zřejmě nikdy nedostane rakovinu. 3. místo, Batinomus velký. Batinomus velký, hlubokomořský korýš z řad stejnonožců, který dosahuje délky přes půl metru, zdržuje se v Atlantiku v hloubkách přes 1000 metrů pod hladinou a proto žije v temně. Je úplně bezbarvý. Považuje se za jeden z příkladů hlubinného gigantismu, protože jiní stejnonožci jsou daleko menší. 2. místo, vlk hřívnatý. Vlk hřívnatý, nohatá psovitá šelma z Jižní Ameriky, které indiáni říkají vysoká liška, mimochodník, kterému dlouhé nohy umožňují rozhled nad vysokou trávou pamp. Loví hlodavce, ryby a ptáky, ale polovinu jeho jídelníčku tvoří ovce. 1. místo, pandí vosa. Pandí vosa, Espionilla malatris, samičky nemají křídla, parazitují na jiných vosách, včelách a čmelácích do hnízda, naklade vajíčko a když se z něj vylíhne larv, požírá potomky hostitele. Její žihadlo je údajně tak bolestivé, že omráčí i krávu. Takže lidi, tohle by bylo pro ten hodinu všechno. Já vás strašně moc děkuju, že jste se tady na to video podívali. Doufám, že se vám tady to zajímavé video líbilo. Já sám když jsem připravoval scénář k tomu videu, takže jsem se dozvěděl docela dost zajímavých informací. Je tam spousta dalších zvířat, které jsem našel a která jsou divná. Ale jo, můžeme se v dalším videu podívat na další zajímavé věci. Nezapomeňte mi do komentáře napsat, jak se vám video líbilo. Nezapomeňte mi tam napsat, co byste chtěli vidět v dalším top 5. A ano, uvidíte i další videa z Fiverr, ale už ne ze serveru Deluxe, ale z dalšího serveru, protože na Deluxe jsem skončil, absolutně. Takže jo lidi, já vám strašně moc děkuji, že jste se na tady to video podívali. Nezapomeňte odebírat, dávat lajky a já se budu těšit do dalšího videa. Mějte se krásně a dobrou noc. V můj crew si nikdo na nic nehraje s metru. Moje crew nature jak banda primitivů. Moje crew je tady nejmladší a stejně cool. Sere tě, že moje crew předjíždí tvojí bokem bez mi kůže. Si nikdo na nic nehraje s metru.